Jak získat klidně i několik stovek měsíčně navíc. 4 dny do Vánoc a já nemám žádný dárky. Pokud teda nepočítáme tady tu obrovskou hromadu věcí pro Natku. Prosím, napište mi do komentářů, že nejsem jediný. Proč je tady tolik lidí všude? Předvánoční nákupy jsou šílený. V podstatě jenom chodíte od obchodu k obchodu a děláte... Peníze tak mizí z účtu rychleji než náš kocour z koupelny, když se ho zrovna chystáme koupat. I když ne tak docela. Tím, že jsem platil kartou od České spořitelny, jsem daroval takový malý dáreček i svému budoucímu já. Díky aplikaci George a programu Moneyback se mi totiž část peněz z útraty v některých obchodech vrátí zpátky. Třeba celých 20% z celé mé útraty v Albertu. Na webu malépomoci.cz najdete i další tipy.